Mámo, jsem doma. Mám pekelný hlad, aby si švíčkou nebo guláš, mámo. Matko, jsi doma? Dal bys si nějaké knedlíky, mámo. Máma není doma, jo, co teďka budu jíst, jo. Počkat, máma není doma. Máma není doma. Pojď, divoká Žanetko. Divoká Žanetko. Mámo, jsem doma. Mám hlad, abych si přijít ocas nebo něco. A mám ještě jedničku z matiky. Mámo? Mámo, jsem doma, dal bych si přijít ocas nebo něco. Máma není doma? Máma není doma? Opět ta kalkulačka, opět, teď taky úplně dobrý pocit, že to půjdu. Ty, tak udělám domácí úkoly, úplně bez problému, rychle. Adamku, jsem doma, Co to je? Kalkulačka? Ty vole, kalkulačka! Můj syn je ostuda rodinu, ty vole. Ty si úplně hloupý jak kupice na ty vody. Moje za můj můd, kalkulačka, jo. Ty ostuda rodinu! Ne. 老天保佑，金山银山全路有。老天教唆，别管江湖龙虎斗。